Tak já to zkusím, ale nebude to takový blbý. Pane Vošta, Slávia dala góla. Hurá! Víš, já jsem Spartan, pane asistente. To je ono, pane Vošta, jedině Sparta. Co kecáš, jedině Slávia. Co se žijí? Počkejte, počkejte. Maria, jde. Pane Vošta, no tak Sparta dala góla. Hurá! No jo, ale již oni nejsou schopní dát góla, ty mezuláni. Prosím vás, pane Vošta, křičte, jako by Sparta dala gól. Gól! No, to je ono, ale na plnou pusu. Hurá! No jo, vám to jde.